Zdar! Zdravím vás tady na Drapáku. Dorazili jsme sem, vybalili věci, byli na přijímce, takže super. Tady je Štěpán. A zítra jedem prolog ráno. Takže snad to zajedeme nějak parádně. První místo. Ať se do závodu odstartujeme první a nezamrdáme se, jo? Takže čau, já se vám ozvu v závodě, čau.
úplně dobrý. Ty vole, pomoc. I'm fast as fuck, boy. Ne, kvůli tobě ne, já jsem to posral. Jo? Ale super, ne? Krásný. Dobrý. Dobrý? Zamrdal jsem se na Kláďou, byl jsem před ním, že jo? Nezdíl jsem to, no. Můžeme na Gina. Vem. Já už nezvážu spojku. Teď jsme dali prolog, vole, ne? Jo, tady jsme jeli prolog, no.
Tady jsem byl z těch šipek trochu zmatený. Jo, ale tady ten nahoru, tak půjdeme nahoru, ne? No, jo. Ale to jsou nahoru. A tam už pojedem, že jo. Zítra bacha, vole. Tak si jdem. Tak co tu máme? Přijdem tady Co jde sejít? a tady dolů. Jste se posrali asi, ne? Tak já jdu za tebou. A třeba se nebudu kutálet až dolů. No tady teď začal být trošku uprdele. Mně je to všechno uprdele. Na to jeď, Dobrý, já to sejdu v klidu. jsi šikovnej. Já to scházet umím. Ty to radši pošleš, vole, a třeba se zastavíš o strom. Co? Nemysleli tuhle skalku. Nevím, ale oni říkají, že se jde nějaká nahoru, ne? Ne, tady to dolů. Tak tohle je tady ta skalka, hele. Proč je tohle? Dáme pěkný hory, tak v Rumunsku. Že, šerife? Tak v Rumunsku, kamaráde. To si píš. Tam jsou mlejny. Máme to projitý. Tak co, řekni nám shrnutí. To jsme neporadili nějakým klukům. Tam to je. Protože mlčuju v kamarád, který ho furt předjíždí na kamse. Nemůžeme mu poradit tu dobrou cestu. Nemůžeme nikomu poradit, ale já si myslím, že někomu se to tou prostřední povede určitě. Jako. Není to nic vůči ním špatného, ale prostě Kdyby jsme nejeli elity. kouzelníci taky neprozrazují svůj trik. Přesně, to jsi jako řekl fakt hezky, no ale vidíme no, jako dali jsme se takovou procházku, rozcvička podle mě krásná předtím. Já si taky myslím. Máme nějakých 10 kiláčků v nohách, no. Jako prošli jsme se pěkně, stihli jsme mrtě věcí. Celý hranice jsme prošli polský, kolem dokola. Tak to je nádherný. Jaká je to paráda. Přesně. Ty vole, tady fakt pěkný výhled, ty vole. Tohle je velký hraní, vole. Máme dneska posledního džina. Zítra totiž, vole, jako jedu pojet tady toho Šmejda. Někdo má pletí rád! Já radši! Ty mě natáčíš? Až šíleně Říká, život mi utíká, nechte mě příjemně snít. Ve stínu pod fíky poslouchat slavíky, zpívat si s nima a pít. ještě Říká, život mi utíká, nechte mě příjemně snít. Ve stínu pod fíky poslouchat slavíky, zpívat si s nima a pít. Čeká, jsou dlouhý schody do nebe, až dreka daleká. Do nebeskýho báru já sucho v krku mám, do nevýrutý bedny, ať na cestu se dá.